Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze Star Stable. Máme tady pokračování jordvických koní a na řadě je Heidran. Horské masivy Jorviku jsou tajemným místem se strmými vrcholy, hlubokými roklemi a kapsami skrytých údolí. V tomto skalnatém prostředí se daří jen několika málo zvířatům. Jedním z nich je legendární kůň známý jako Heidran. Díky obratným kopytům a hbitým nohoum zdolává Heidran pohoří Jor s lehkostí horské kozy. Heidran dává přednost čerstvému vzduchu ve vyšších polohách, kde se zabydlel. Pokud budete mít to štěstí a zahlédnete toto bájné stvoření, je pravděpodobné, že to bude z velké vzdálenosti. Skvrny na srsti Heidrana připomínají sněžného leoparda. Splývají s kamenitými skalními stěnami a umožňují mu nepozorovaně se plížit po horách. Tomu dává výhodu dělat to, co umí nejlépe – chránit ostatní divoká zvířata před nebezpečím. Jako osamělý vlk z hor, Heidran těžko vychází s lidmi a ostatními zvířaty. Co mu však chybí na přívětivosti, to desetinásobně vynahrazuje věrností a nebojácností. Kouzelní koně na Jorviku jsou bytosti z příběhů a lidových pověstí. Staletí předávání těchto příběhů dochovaly legendy o těchto koních dodnes. Heidran bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce za 850 starcoinů. V roce 2023 byl zlevněn na 649 starcoinů. Jeho zbarvení v magické verzi se nazývá Grey Leopard, což je v překladu šedý leopard. A zbarvení v reálné formě se jmenuje Grulos Plushed White. Heidran má celkem dvě schopnosti. Změna podoby a speciální chod zvaný Curly Shuffle Guide, který provedete tak, že v kroku podržíte shift a pobídnete koně jakoby do klusu. Zajímavosti. Tento magický koník je založen na Heidrunovi severské mytologie. Je to koza, která žere listy stromu života a místo mléka vyrábí medovinu pro ty, kteří jsou přivezeni do Valhaly. Heidran byl první kouzelný kůň, který se vyznačoval jedinečnými modifikacemi základního modelu, kromě kopyt. V tomto případě kozích rohů, vousů a stylizované hřívy a ocasu. Stejně jako u ostatních magických koní se jim nedá měnit hříva. Heidran je model Curlyho, který přišel do hry 2. prosince 2020. Tak, to by bylo dnešní videjko. Doufám, že jste se o Heidranovi... Já doufám, že jsem to jméno vyslovovala správně. Já kolikrát přestanu, jak se soustředím na text, tak kolikrát přestanu vnímat, jak vyslovuju názvy, takže doufám, že jsem to tam moc nekomolila. Případně se když tak moc omlouvám. A já doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře. No a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má tvorba, kterou byste chtěli podpořit, tak budu ráda, když mě podpoříte samozřejmě odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Budu se na vás těšit, mějte se krásně, ahoj!